Čau, já jsem Patrik a přibližně před půl rokem vyšel nový Ableton, Ableton 10. A protože v Abletonu je pár nových zařízení, jeden nový synťák a spousta malých drobných vylepšení, které mě jako muzikantovi vážně ulehčují život, tak bych je chtěl ukázat i vám. A čím lepším je ukázat než písničkou. Láska, Bože, láska, kde tě ľudia berú nahoru? Tentokrát přišla inspirace z českých luhů a hájů a pojďte se se mnou kouknout, jaký nový nástroje, co jsou v Abletonu, jsem použil na tenhle track, aby zněl tak, jak zní. První z těch nových efektů tak je drum bass, což je takový kompletní malý balík efektů, který můžete používat na bicí a možná i na nějaký jiný zvukový zdroje, který budou potřebovat EQčko, kontrolu nad transientama, kompresy a trošku saturace, protože všechno tohle to tam je. A i když jsem používal předtím nějaký svůj vlastní rack, který jsem si vyrobil a používal jsem ho na většinu bicích, který jsem kdy dělal, tak tohle to okamžitě nahradilo všechno to, co jsem měl vyrobený předtím, protože to za prvý zní skvěle, za druhý to dělá přesně to, co chci a za třetí je to jednoduchý, nemusím nad tou hudbou nějak extra přemýšlet a prostě to slyším, co se děje a pro mě je to to, co já prostě chci. Echo je nový efekt, který simuluje páskový delay v Abletonu a je takový dost neortodoxní, protože není úplně na 100% ovladatelný, je to jeden z těch efektů, který je hodně nepředvídatelný, dějou se s ním různé věci a v tom je báječný a skvělej, protože vám, nebo aspoň mě, tak může tak jako zpříjemnit to, co vlastně děláte a může vám dát nový náhledy do té hudby, protože najednou uslyšíte něco, hej, tohle to znělo fakt skvěle, na tom něco postavím a aspoň to mně se děje jako s tímhletím efektem. Láska, Bože, láska, kde tě ľudia beru, nahore nerosteš polit a neseju. Lubosti, lubosti, mála som ťa dosti, ale už ja nemám ani medzi prsty, hej! Láska, Bože, láska, kde tě ľudia berú, nahore nerosteš, poli ťa neseju. Lubosti, lubosti, mála som ťa dosti, ale už ja nemám ani medzi prsty, hej! Nový synťák, který v Abletonu se jmenuje Wavetable. Já jsem sám o Wavetableové syntéze udělal takový kratoučký video. A je to prostě Wavetable synťák. Je to synťák, který v Abletonu chyběl, protože jsme měli FM-ko, virtuální analog. Měli jsme tam všechny ty zásadní druhy digitální syntézy. A Wavetable tam chyběl a Wavetable je skvělý v tom, že dokáže dělat zvuky různého charakteru a hlavně zvuky, které jsou tak jako se vyvíjí a něco se s nima děje. Já jsem sice teď použil na basu, ale i na tu basu dělá prostě to, co dělá. Mně se Wavetable syntéza vždycky líbila a tady tomu není jinak.
Peloton 10 má ještě další vylepšení. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr, šérujte to mezi kamarádama. Já příště udělám video o dalších věcech, které jsou v Abletonu 10 nový a které byste možná chtěli nebo mohli využívat ve tvorbě hudby, protože já je využívám a baví mě. Takže čau.